Ahoj, díky, že jste dorazili na moji přednášku o tom, jestli umíte lidem říct, co po nich doopravdy chcete, aneb jak psát zadání, jak dávat zadání a tak. Kdo jste nebyl ráno na zahájení, tak já vám ještě jednou vnutím video. Jiří Kolařík zbožňuje detaily, je poselý organizací a efektivitou, používá GTD, vyznává svobodu v práci a je velkým fandou Apple. Působí social bakers na pozici product ownera. O své znalosti a dovednosti se dělí a předává je dál. Je pro gry jakou špatnost. Silná auta i rychlá jízda mu rozhodně nejsou cizí. Miluje cestování a potkávání nových lidí. Rád si také pochutná na dobrém jídle. Ve volném čase organizuje plzeňský barcamp. Prostě dělá věci, které jsou za ním vidět. Kolda posouvá své hranice a možnosti dál. Tak, paráda, tolik asi na představení, snad jsem tam na nic nezapomněl. Jenom v úvodu jsem z oboru IT, takže to, o čem budu mluvit, tak se jako vztahuje vyloženě na IT, ale myslím si, že to je docela přenositelný. A další věc, mám rád, když věci fungují a mají smysl, takže to, o čem mluvím, je uplatnitelný pouze tehdy, když chcete, aby to dávalo smysl. Když nechcete dělat dobrý zadání a nechcete dělat dobrou práci, tak o tom já tady mluvit nebudu. Hned začnu tím dotaz na vás. Kdo zadává zadání podle vás? Kdo je ten, kdo zadává? Můžete mi říct nějaký příklady, kdo zadává zadání? Klient. Klient, ano. Kdo po někom něco chce. Kdo po někom něco chce? Klient, dál? Projekt manažer, nadřízený, výborně, další? Manželka. O tom žádná. Kolegové. Kolegové. Paráda. V podstatě se dostaneme k tomu, že většina z nás dává to zadání, protože to, co jste jmenovali ty role, tak většina z nás jsou v těch rolích. Ta otázka ale zní, jestli vlastně umíme dávat zadání. A o tom bych tady chtěl dneska mluvit. Ale než začnu, pojďme si zkusit takovou ukázku. Potřebuji dobrovolníka, prosím. Já si vyberu. Verčo, Landy, vyberte mi dobrovolníky. Tak, dobrovolníky. Hele, Berunko, vem tady takhle tušku každému, papír a jeď. A vem jich třeba 6, 7, když se nikdo nepřihlásil. Tak, Verčo vybere dobrovolníky, pojďte mi pomoct, nebojte se. Ano, hele, Bárade. Nebojte se, tohle je barcamp, nemusíte jenom sedět a poslouchat, pojďte se zapojit. Bude to jednoduchý. Těžko. Budete kreslit. Pojďte tak. No. Kam jsi můžu kreslit? Tak, nebo volně. Kam, mami? Tady? Klidně tady. Jak chceš? Ne, mami, někam jinam. Já přemýšlím, kde to uděláme nejlíp. Ještě? Co? Jo, jo, pojďte ještě, pojďte, nebojte se toho. Nebo vyberu já. Se přímo otočím zády. Tak jo, paráda. Tak všichni, co máte papíry, nebo jestli Veronka ještě někoho uloví, tam vzadu si myslí, že jsou nenahraditelný. Tak, pojď Kubo taky k nám, všichni, co máte papír, anebo jo, ty sedíš u korítka, tak to je dobrý. Tak. Tak tomu tady říkají. Jo, hele, vy co to, tak zkuste si najít nějaké místo, kde můžete kreslit, podlahu, něco. Na zámek. Tak, paráda, poprosím, abyste od sebe neopisovali, všichni si dejte ten bílej papír na vejšku, zapněte si tušku. Tak, já vám řeknu zadání a vy máte zhruba tak 2 až 3 vteřiny na to nakreslit. Jakmile budete hotový papír, otočte tím nakresleným obrázkem dolů a já se od vás vyberu. 2 až 3 vteřiny. Takže. To se myslím na ně zamyslet. A o tom to je. Já potřebuji pastu. Nepotřebuješ. Takže, připraveni? Zadání zní, nakreslete obdélník. Kdo má otáčí papír? Tak, Verunko, potřeba bych všichni dostali druhý papír. To můžeme utrhnout. Ne. Já jsem pochopil ten druhý. Máš ten první? První bidej? Tak koukej mi na. Ještě někdo máte ten první? Pohlídej mě. Ten kelímek je prasklý, já už jsem na to přišel. Luboši, přineseš mi nový kelímek, víš. Všichni máte druhý papír?
Tak. Paráda. Teď si to zopakujeme. A princip úplně stejný. Já vám řeknu zadání, vy budete mít pár vteřin to nakreslit, až nakreslíte, potočíte papír. To zadání zní. Nakreslete obdélník, který je naležato o velikosti cca 10x2 cm do levé dolní části papíru. Tím se mohl začít. Do levé dolní části papíru nakreslete obdélník naležato 10x2 cm. Kdo má otáčí papír? Tuším správně, že bude C. Nebude. Nebude, jo? To je anonymní. Jo, já to míchám. A co se pojím to nebylo zadání. Tak jo, já bych poprosil velký potlesk pro všechny, jo, pomocníky. Který je první? Ten je druhý. Tak, tu ty mi dej. A tu ty mi Luboše pootáčí, aby byly všechny vlevo dole, jo? Tak, jak si myslíte, že to dopadlo? Tak, jaký výsledek? Jo, Verčo, pojď. Verčo vám tady ukáže na kameru. Tak, takovýhle hezký výsledky. Takže to je obdélník 1. To není 10 cm. To je první zadání, nakreslete obdélník. Podle mě je to taky obdélník. Dobrý. Obdélník je tam. Hezký, hezký. Klidně, rychlejš, můžeme. Jo, OK. Tam tady je... Hezký obdelník. Je, tady, tady. Opět. Výborně. Tak, může mi někdo říct, jestli někdo udělal to zadání špatně? Někdo z těch lidí nakreslil špatně obdelník, nebo ne? Jo, ano, trošku shaderem a podobně, ale v zásadě dá se říct, že všichni splnili zadání, všichni nakreslili obdélník. Ale to nebyl ten obdélník, který já jsem chtěl, který já jsem si připravoval, který jsem si já přál. Verčo? A tohle bylo druhý zadání, když jste dostali nakreslit obdélník do levého dolního rohu, cirka 10x2 cm. Hele, to už je skoro to, co jsem si přál. To taky vypadá dobře. Je tam okotovaný. Opět paráda. Ale další kop. Asi technici tady, ale dobrý, beru. Pěkný obdélník. Ještě víc. Dobrý. To na nějaký malinký. Dobrý. Nevidím nic. Ten je špatně. Děkuju, Verčo. Tak, naštěstí to bylo anonymní, takže nevíme, kdo se spletl v tom druhém případě. Ono je to docela těžký zadání. Navíc ten člověk je ve stresu před haldou lidí, takže jakoby nesmíte se, to se fakt může stát. Ale když si to jakoby zrekapitulujeme, tak jaký je teda výsledek? Řekl jsem nějaký zadání, nakreslete obdélník, lidi ho splnili. Super. V druhém případě jsem byl mnohem konkrétnější a lidi nakreslili konečně ten obdélník v tom místě a v tom rozměru, co jsem si přál. Já se k tomuhle příkladu budu ještě jakoby párkrát vracet během své přednášky. Jste překvapení, že to tak dopadlo? Ale to je takový triviální příklad, čo? Takový jako trapný. Kdo by kreslil obdélník, že jo? Všichni jako děláme nějakou užitečnou hustou práci, nikdo nekreslíme v práci obdélníky. Nebo jo? Kuba. Jakže to máte? Brandová reklamní agentura Beneš a Michl kreslí obdélníky. Často. A říká se tomu wireframey. Tak ano, je to vyloženě triviální příklad. Na druhou stranu, tak nějak jako zamyslete se nad tím, jestli podobně triviální příklady vlastně neděláte ve své práci. Pošlete newsletter, potřebuji novou homepage. Honza Řežáb třeba za mnou přišel a řekl, že chce Twitter. No prosto, regulérně. Dali jsme mu potom to, co chtěl. A
nebo jenom takový případ, vemte si, že jednoduchý zadání, žena třeba chce doma připravit večeři, chce namasat rohlík se sýrem, že jo, paráda, teď otevře tu lednici a mazací sýr tam není, super. Píše jakoby chlapovi, který se vrací z práce, kup mi sýr. Jasný. Chci namazat rohlík se sýrem, kup mi sýr. Tam není žeho problém, co se může posrat, jo? Takže chlap jako s vidinou hezkýho večera teda zastaví v Kauflandu. Teď jako tam dojde, říká si, tyjo, a bude dělat smažák? Nebo bude mít strouhaný sýr? Jo, smažák to jasný, vemu tvrdý tady sejra na smažák. A jak to dopadne, že jo? No není to úplně jakoby dobrý. Možná rozvod, možná hlad ten večer, to je jedno. Takže i přesto, že tahle ukázka byla triviální, zkuste si na ní potom občas vzpomenout, až budete vyřešit ty svý vlastní úkoly. To, co chci říct, je, že zadávání úkolů není prčo. No bude, když třeba mě to živí, že jo? Takže já jsem zaměstnaný social bakers a celý den píšu zadání. Kontroluju a držku, že to není podle zadání. Ale to je v pohodě, zadání bylo dobrý, jen realizace pokulhala. Ne, já mám dobrý tým, mě dělají lidi dobře. Ale pojďme se na to podívat. Co je teda vlastně potřeba si uvědomit, jako jedna z prvních věcí je, že ten úkol často neslouží jenom mezi prvním člověkem a druhým, mezi zadavatelem a realizovatelem. Těch lidí je tam mnohem víc. Ta cesta třeba u nás začíná někde tak, že jakoby přijde projekťák, to jsem třeba já, a řeknu, co bych chtěl. To, že se píšu zadání, mě hrozně pomáhá k tomu, abych si utříbil myšlenky, protože často jste rozlítaný, máte spoustu nápadů, viděli jste celou řadu jakoby inspirací, tohle chcete ukrát, tohle skopírovat, tohle vylepšit. Ale potřebujete si to utřídit, jo? To vám pomůže, super. Kromě toho, to potom dostává nějaký grafik, ten dělá design, super, takže už je to další člověk, který vlastně pracuje s tím zadáním. Potom to dělá backendák, který udělá nějaký pozadí frontendák, dá tomu nějaký jakoby fazonu, aby to vypadalo. Končí tím seznam lidí, který na to sahají? Nekončí, ano. Je tam code reviewer, jakoby nějaká technická kontrola, pak je tester, který tady vlastně zazněl. Teď už si vemte, kolik lidí tím prošlo. Pak se to zpátky vrací třeba k projekťákovi. Tyhle všichni lidi se pořád vrací k tomu samému zadání, který je na začátku. A teď si to pojďme prohlídnout. Produkťák chce obdélník. Jasná věc. Grafik navrhne pecka design pro obdélník. Není problém. Backendák ho zrealizuje, frontendák ho zrealizuje, code reviewer přijde, řekne obdélník, jo, všechny parametry jsou, to je jednoznačný obdélník, je to nakreslený, je to v pořádku, projde to. Dostane to tester. No samozřejmě, že to odpovídá zadání, že jo, když jsme to viděli. No a pak se to dostane zpátky k projekťákovi a ten spráskne ruce, řekne, no pane bože, co to jako je, teď tohle jsem přece nechtěl. A teď si vemte, kolik jste nasrali lidí. No ne, v dnešní době, kdy máte jakoby problém sehnat pořádně schopný lidi jakoby do týmu, vývojáři ty vyvažujeme zlatem, Kuba se směje, ale ví, o čem mluvíme. Takže je to jakoby boj. A teď si ale vemte, že všichni pracovali na zadání, který vlastně jako ve výsledku byste nechtěli. To není to zadání, který byste chtěl. To není to zadání, který vám klient proplatí. To není to, co vám vydělá biznis, to, co vám zvedne revenue, whatever, jaký máte KPI. To je jedno. Takže první věc, kterou bych si chtěl, abyste se jakoby dneska odnesli, myslete na to, že to zadání nepíšete jenom pro sebe, ale že v tom řetězci je celá řada lidí, kteří stále z toho samého zadání těží. No ale ještě jeden člověk z toho bude těžit. Napadá vás kdo? Uživatel. Tohle? Uživatel. Chvilka napětí. Uživatel, jo, ale jsem sobec, takže moje budoucí já. A nebo tvý budoucí já. Proč o tom mluvím? Bacha na to, protože často se vracím, a já to vidím každodenně, vracím se k nějakým zadáním a nějakým úkolům, který jsem dělal předtím, protože něco rozšiřujeme, na něco navazujeme, s tímhle jsme pracovali. A často u těch předchozích zadání máte podklady. Takže je fajn, když se vrátíte s nějakým odstupem, třeba po půl roce, tak si vzpomenete, co jste chtěli dělat, jaký byl třeba stav před, jaký byl po, co jste chtěli dosáhnout. A po půl roce jste sakra rádi, že jste si to zadání napsali dobře, že jste dali podklady a že to dává smysl. Protože po půl roce, v tom, jak je dnešní svět hektický, rychlej, všechno se mění, tak víte prd, co jste dělali minulý týden, natož před půl rokem. Takže nezapomínejte ještě na svoje budoucí já. Jedna z věcí, kterou jsem tady trochu nakous, je vlastně kontext. Kontext je přesně třeba to, co jsem říkal, ten případ s tím sýrem. Uvědomte si, že vlastně často ty lidi nemají stejný kontext, jako máte vy. Je to hrozně častá chyba,
oni třeba přijdou a jsou jakoby v časovém presu. V tu chvíli oni nehledají ten kontext, jakoby, který jste tam jakoby měli vy. Jsou možná naštvaný, rozlobený a tak podobně. Jo, chybí jim často informace. To je přesně ten případ třeba s tím sýrem. Teď si opravdu jako vemte, kdyby jenom ta žena řekla, že chce dělat to a to, tak to bylo mnohem lepší. On ten člověk neměl dostatečné informace, ale jeho to nenapadne. Jo, ten chlap, co stojí v tom Kauflandu, tak jasně, veme prostě ten sýr a jde. A nebo kolikrát vy řeknete nějaký zadání, ale ta druhá strana je úplně v jiné situaci. Zkuste si takový představit, že vy, když sedíte, máte u sebe ty podklady, máte tu jasnou vizi, víte, co chcete tím úkolem říct, co chcete dosáhnout. Jenže když to nesepíšete nebo nedáte to jasně vědět, nepředáte to tomu druhému člověku, on to prostě nebude vědět. On až se k tomu dostane, on to otevře, on má zcela jiný kontext. Je to hrozná propast mezi těmi kontexty, velmi často. Nabídněte tomu člověku třeba i nějaké jako souvislosti. Řekněte mu, že tohle je část nějaké skládačky. Pokud pracujete na nějaké kampani delší dobu, měsíc, dva měsíce nebo něco takového, tak pořád, přestože ten člověk dělá dílčí úkoly, pořád mu nabízejte informace o tom, jak to zapadá do té celkové mozaiky. Jak tahle konkrétní malá věc vlastně pomůže tomu velkému celku. Ten velký celek je to, co budete releaseovat, to, co budete zveřejňovat, to, co budete odevzdávat například klientovi. Ale děláte to po dílčích úkolech. Nezapomeňte zmínit právě tohle, aby ten člověk si to uměl zařadit do toho kontextu. Nevytrhněte mu to, ať nedělá jenom nějakou hloupou práci, ale ať ví, s čím to souvisí nebo nesouvisí. Už jsem zmínil, kontext zadavatele, realizátora, často velmi jiný. Ty lidi mají často jiné zkušenosti, jiné výchozí pozice. Je potřeba na to nezapomínat. Když už zadáváte nějaký úkol lidem a máte jakoby lidi, kteří chtějí něco dělat, chtějí něco dosáhnout, je docela fajn jim říct vlastně, proč by to měli dělat. Je to možná obyčejná jako věc, ale pro spoustu lidí je to hrozně důležitý. Proč mám dělat tohle? V okamžiku, kdy někomu dáte úkol a řekněte prostě tohle udělej, protože jsem to řekl, je to úplně něco, než řeknete, hele, děláme tohle, protože je to hustý a díky tomu získáme tohle a tohle a ty budeš součástí tohohle. A je to úplně jako jiný přístup. A myslím si, že je fajn tím lidem vůbec říkat, proč to dělají. Když je namotivujete ty lidi, ten úkol splní mnohem líp, mnohem raději, možná dřív a dej třeba i do toho kus sebe. Zkuste shrnout ten úkol často jednou větou. V rámci jakoby metodiky Scrumu je tam v podstatě taková jakási větička, kterou by měla začínat každá user story, to znamená každý úkol. Měl by tam být jako kdo, chci co, aby. Jo? Takže třeba představte si, typická jedna věta je, jako uživatel chci kliknout v nevyžádaném e-mailu na unsubscribe, abych už v životě tam spam nedostal. Jo, jenom příklad. Ale je to jedna věta. A teď si vemte, že u toho sedí celý ten ansámbl těch lidí, dělá tam backendák a ty klienty a všichni vlastně by se furt měli vracet k téhle jedné myšlence. To je to, co děláme. A v okamžiku, kdy prostě já kliknu v e-mailu například na odhlásit a ono mi to řekne, chcete se odhlásit? Jasně, tak dejte vaše uživatelské jméno, heslo, přihlašte se, jděte do sekci o mě, něco. Už cítíte, že tohle je špatně, když to programátor bude dělat takhle, je to špatně. Ten smysl je, chci kliknout, chci být odhlášený. Takže to je velmi dobrá poučka, když to dáte do každého úkolu, paráda. Já už jsem tady trochu na kousty stavitele katedrál. Znáte ten příběh s tím stavitelem katedrál? Někdo kejve, někdo nekejve, tak já to teda zopakuju. Ale o tom, že přestože to vypadá, že všichni dělají stejnou práci, tak každý se k tomu může stavět jinak. Máte takhle dělníka, on dává cihlu k cihle a vy se ho ptáte, co to děláš? No, tady dávám cihlu k cihle, dobrý. Přijete za druhým, zeptáte ho, co děláte? No, dávám tady cihlu k cihle, oboje toho zeď. Prima. No, ale když jdete za stavitelem katedrál, tak se ho zeptáte, co děláš? Dávám tady teď cihlu k cihle, ale to bude hustá katedrála. Tohle bude hustý místo, tady budou lidi se setkávat, tady se budou odehrávat příběhy. To bude místo, kam se budou lidi vracet, kde budou sdílet své zážitky, kde se budou potkat s přáteli. To já dělám, stavím katedrálu. A to je rozdíl. Dejte těm lidem informaci o tom, co dělají, proč dělají, aby mohli i oni stavět ty vaše katedrály, které potřebujete každý den v těch projektech. Jsou oblasti, zrovna třeba tam, kde se pohybujeme my, spoustu úkolů máme podložený čísly. Takže máme hypotézu a nám se dělá mnohem líp, když nám někdo řekne, hele, víme, že čísla teď ukazují tohle a tohle, my si myslíme, že když upravíme tohle o tohle, mohli bychom získat. To, že to někdo podloží čísly, pro mě je hodně zajímavá informace. Já vím, že se tě nad tím někdo zamyslel, že mi to dává smysl. Víme, co děláme, proč děláme.
čísla většina z nás máme. Pokud pracujete někde v IT a podobně, většina věcí je měřitelná. Nevím, vždycky si díky bohu nebo bohužel, ale faktem je, že měřitelná ty čísla jsou. Takže měřte a podkládejte těm lidem informace, dávejte jim čísla. Vám to nic neudělá a tím lidem to může ohromně, ohromně pomoci. Tak, co budu tady vyprávím, co všechno je a není potřeba dělat? Docela voser, co? Chcete udělat jednoduchý zadání a teď prostě tolik věcí. Otázka, která se nabízí, vyplatí se to? Vyplatí se to, že já budu sedět nějakou dobu a připravovat nějaké zadání a budu tam dávat tohle všechno, co jsme si řekli. Proč by to měl někdo dělat? No. A jaký čísla na to, kašlu a tohle. Dává vám jakoby smysl to jakoby dělat nebo ne? Myslíte si, jestli to vyplatí nebo nevyplatí? Vyplatí. Vyplatí, vyplatí? Jak kdy? Jo, určitě. Já si myslím, že tady je pár jako myšlenek, na které se můžeme zamyslet a zodpovědět si sami, jestli se nám to vyplatí nebo ne. Vždycky se zamyslete nad tím, když to jako budete opravovat, kolik to stojí. Vemte si, že tady jsme nakreslili obdélník, ale opravit to, kolik to bude stát. Znamená to, že musím tenhle papír zcela vyhodit, vzít zcela nový papír, zcela znova to nakreslit. Jasně, u papíru je to maličko stát. Teď si vemte, že jste třeba, já nevím, zrovna polepovali auto třeba někomu, nebo dělali jste něco mnohem jako většího, nebo jste zrovna vybetonovali někomu obdélník, garážový stání na jeho 6-hektarový parcele a zrovna jste se sekli, že jo. To může být docela hloupý. Takže poprosu zamyslete nad tím, kolik ty více práce stojí a jestli už jenom tohle se vám nevyplatí. Jak jako vyčíslíte to, co jsem už zmínil, to, že ten člověk není spokojený s tou prací, kterou vlastně dělá, respektive on je možná spokojený s prací, ale ona neodpovídá. To znamená, on dělá zbytečnou práci. Jo, jednou se to může stát. A když to tomu člověku budete dělat stále dokola, no ty byl hodně naštvaný, že jo? No samozřejmě, prostě. A jak to vyčíslíte? Jak vyčíslíte potom to, že takový člověk s váma nebude spolupracovat? Začne tu práci flákat? Nebo třeba odejde z firmy? Cokoliv. Myslím si, že to je třeba jako hodně zajímavý bod k zamyšlení, jestli tohle se nám vůbec vyplácí. Můžeme kolikrát třeba zvolit nevhodnou technologii. Tím, že třeba tím lidem neřekneme, v jakých měřítkách nebo v čem se pohybujeme, tak to zase může pomoct, jo? Pokud třeba vývojář něco pracuje, tak jestli na ten web má třeba přijít jako 10 lidí nebo milion lidí, to je jako dramatický rozdíl. A on bez té informace to může navrhnout špatně. Takže zase pomůže to udělat tomu zadání. A z toho, co vlastně jako jsme si tady teď řekli, tak je jasný, že můžete třeba naplánovat špatně rozsah, odhad termínu, odhad ceny pro klienta a podobně. Vy jako uděláte nějaké zadání, případně v tom lepším případě, když to skonzultujete s týmem, tak si řeknete OK, tak to bude tehdy za tolik, jenže když to zadání bylo špatný a ty lidi nemohli vědět, co se tam bude dělat, nebude dělat, tak se netrefíte. A není problém. Špatný vztahy s klientem, více práce, děláte to za svý, dotujete to. Hloupí, co? Tak. To bylo takový, co jsem chtěl zmínit, hlavní 4 oblasti a mám tady pár takových netříděných myšlenek, o kterých bych se s váma chtěl podělit, které mě různě napadaly. Hrozně důležitá věc, nechte dělat odborníky jejich práci. Takže grafika nechte kreslit, programátora nechte programovat. Ono to vypadá, že to je jasný, ale hrozně často se v tom chybuje. Proč jako říká spoustu lidí někomu, jak to má udělat? Řekněte mu to, co chce. Jo, jako uživatel se chci odhlásit z newsletteru, ale je jedno, jestli na to použije technologii A, B, C, on je ten odborník. Vy platíte toho odborníka právě proto, aby on vám to udělal odborně. Takže přesto, že říkám, jakoby pište zadání dobře, tak ale jakoby už se mu nesrte do toho, jak to bude dělat on. To je jeho práce, jeho odbornost. Proto toho člověka máte a proto mu platíte třeba ty nekřesťanský prachy. Právě proto, že on je odborník. Takže mu to neberte. Udělejte zadání tak, aby oni tam měli volný pole působnosti, aby ten odborník se mohl realizovat. Pokud se bavíme o nějaké kreativitě, což je velmi častý, tak tam ty lidi zase nemůžete úplně moc jako svazovat časově, finančně a podobně. Pokud chcete vymyslet nějakou kreativu, něco nového, něco zajímavého, tak zase musíte proto dát tím lidem prostor. Hej, vymyslím mi super televizní spot na zítra do televize Nova, no máš na to tady 10 000 a 3 hodiny. To neklapne. A pokud, tak to rozhodně nebude kreativní a rozhodně to nebude to, co chce. Když už píšete zadání, tak je dobrý ho strukturovat. Napište to tak, aby se to dalo dobře přečíst. Přesně si vemte, že někdo otevře to zadání a teď se v tom potřebuje zorientovat. Potřebuje se v tom rychle zorientovat. Tak mu jasně strukturujte. Tady máš podklady, tohle potřebuji udělat, tak ať si přijde, aby jsme to třeba otestovali.
napište to tak, aby se to dobře četlo. Když mu uděláte někomu hromadu textu, balast, tak to nikoho nebude číst, bude se v tom ztrácet. Vemte si, k tomu zadání ten člověk může několikrát vrátit. Pomozte mu tím, že to strukturujete. Hned v tom prvním bodu jsem říkal, že mě to pomůže, nebo produkt nějakovi to pomůže utřídit myšlenky. Pokud si to budete strukturovat, tak už i to vám vlastně pomůže, že v rámci strukturování hezky napsat. Pokud k tomu ještě přidáte nějaké přílohy, soubory a podobně, úplně super. Nezapomeňte na to, že se některé věci můžou jako změnit, takže klidně mu dejte, já nevím, screenshot nebo ukázku, odkaz na to, jak to vypadá teď, jak byste to chtěli, jaký je třeba vzor. Jo? Když občas uděláte, chtěl bych to udělat jako tamta firma, tamtu kampaň tehdy, to je hloupý. Když mu tam hodíte přímo odkaz třeba na facebookový post, který udělali a který se vám líbí a z kterého má ten člověk jakoby vycházet, super. Říkali jsme si třeba i kolik lidí vlastně jde k tomu zadání a kolik lidí s ním pracuje. Tak pokud třeba zrovna my děláme web, takže často odkazuju. Říkám, je potřeba upravit stránku, já nevím, tady detailu tohohle účtu. Tak v tu chvíli rovnou to uděláme jako odkaz, protože úplně každý, kdo půjde k tomu úkolu, si stejně musí ten detail otevřít. Potřebuje si otevřít tu stránku nebo ten podklad, s kterým bude pracovat. Tak rovnou ulehčit jim to, dejte jim tam všechno, co potřebují, aby ta práce byla co nejlepší pro toho člověka, který to bude realizovat. Ušetříte tím spoustu starostí, spoustu energie a vlastně i zabráníte možná nějakému nedorozumění, nebo že si někdo otevře špatný pohled, špatnou stránku, špatně. Důležitá věc je, pokud uděláte zadání a je potřeba aktualizovat, aktualizujte ho. Zase, prochází to řadou lidí, nebo rukama spoustu lidí a aktualizujte to. Pokud například na začátku během vývoje zjistíte, že například nějaká věc je příliš technicky náročná, nemožná, nebo je tam nějaká věc, OK, rozhodněte se, že to upravíte, ale to zadání zpětně upravte. Proč? No protože ty další lidi by jinak hlásili chybu. Pokud vy neupravíte zadání, tak vám to vrátí tester, protože to najednou neodpovídá tomu zadání. Takže pokud už musíte dojít k tomu, že to zadání upravíte, v průběhu určitě upravte. Vyplatí se to. Pokud máte možnost, tak dělejte grooming s celým týmem, nebo grooming, když to vemu, prostě sedněte si s týmem, ukažte jim, co chce, co vy chcete udělat, a ať se k tomu tým má možnost vyjádřit. Sezvěte si ty lidi, ať se na ten úkol může podívat, řeknu třeba ten programátor, ten koder, ten grafik, ať každý řekne, jestli je tam nějaký problém, jestli je tam něco, jestli je to vůbec realizovatelné, jestli tam není s tím nějaká potíž. Opět se vám to vyplatí. V okamžiku, kdy na tom začne dělat jeden člověk, druhý, a pak se to dostane do ruky třetímu a ten řekne, no jo, kluci, ale tohle jako nejde. Tak to je zase hloupý, někde jsme se zasekli. Takže tomuhle všemu může nějaké společné sesení s týmem velmi, velmi pomoci. Ono to vypadá, že říkám celou dobu, že to má být všechno hrozně obsáhlý. Ale jeďte zase na tu dřeň, napište tam jen to, co potřebujete, nebo zadejte to tak, aby to bylo co nejjasnější. Nezapomeňte na nic toho, co jsem řekl, ale není potřeba se zbytečně okecávat. Není někomu potřeba psát, jak otevře tohle, jak se přihlásí sem, jak se podívá na obrázek, nebo jak otevře webovou stránku, nebo cokoliv. Popište jenom to, co je potřeba, nezacházejte do zbytečných detailů, ať se to hezky čte. Takže rovnou k věci, žádný keci. Myslete na svoje budoucí, já o tom jsem už mluvil. A i vlastně taková ta myšlenka s tím kontextem. To, co je jasný nám teď nebo v našem kontextu, vůbec nemusí být jasný někomu jinému. Myslete na to pořád stále a stále dokola. Prostě to, co je jasný nám, nemusí být jasný ostatním. A stává se to často, mám pocit, že všem z vás už se to určitě jakoby stalo, že jste si říkali, no to je přece úplně jasný, jak jsi to mohl pochopit takhle? Teď přece je to... A nevysvětlíte. V rámci jakoby duchu stavitele katedrál dávejte lidem smysl to, co, v tom, jakoby, co dělají, proč to dělají, jak to dělají. Dejte jim smysl, určitě to pomáhá. A nakonec, pokud víte, že se vás na něco zeptají, tak jim to zodpovězte rovnou. Pokud víte, že ten člověk v tom vývoji nebo při realizaci toho úkolu se stejně na něco zeptá, rovnou jim to řekněte. Příklad u mě třeba, když říkám, že bude nějaký formulář, který musí uživatel vyplnit, už rovnou vím, že se mi stejně zeptají na to, jaká položka je povinná, jaký je tam třeba omezení, co se stane, když se to vyplní, nevyplní. Takže tohle já dopředu znám, vím a rovnou to vyplňuju. Takže pokud víte, že se vás na něco zeptají, protože zase vy se pohybujete v té oblasti, kde často ty úkoly zadáváte, rovnou jim zodpovězte dopředu na to, na co by se mohli zeptat. Tak, tím jsem prošel tak nějak všechno, když jako zadáváte zadání. Co když jste ale na druhé straně?
co, když vy jste ten, kdo zadání dostává. Ono je to asi dost podobný, můžete vlastně použít trošku opačně všechno, o čem jsem teď mluvil. Takže jen pět takových myšlenek. Zeptejte se jakoby proč. Když vám někdo dá nějaké zadání, proč? Je to to, jestli víte, že stavíte tu katedrálu. Proč budu dělat tohle? Mám postavit zeď, ale proč? Ať vám to ten člověk řekne. A pokud vám to nechce říct, buď to neví, nebo děláte zbytečnou věc, ptejte se proč. Doptejte se i na všechny podrobnosti, na podklady, na detaily, na všechno, tak abyste tu práci mohli udělat. A kolikrát třeba řekněte, že nechcete začít, dokud vám to nezodpoví nebo něco, protože vy se potom zavazujete k tomu, ano, já ten úkol splním, já tohle to udělám, ale vlastně on vám pak jako ještě změní zadání, rozšíří, doplní a pak jste vy za toho špatného. Takže doptejte se, ať je to zadání jasný. Přemýšlejte o té svojí práci. Vemte, že vás někdo vám zadal práci, ale přesně vy jste v roli toho odborníka. To znamená, od vás se očekává, že vy znáte tu problematiku. Vy znáte, co je potřeba, co není potřeba. Vy třeba víte, jaké jsou možnosti, že je třeba nějaké lepší, třeba technické, odborné řešení. Přemýšlejte o tom úkolu a pokud, tak jděte za tím, kdo vám ten úkol zadal a řekněte, hele, mám lepší zadání, nejlepší zadání, mám lepší třeba nápad, můžu to rozšířit, můžu to jakoby upravit. Co si třeba o tom myslíš? Nebo jsme třeba v situaci, kdy když to takhle kousek upravím, tak to bude třeba lepší, nebo otevře nám to vrátka v budoucnu k něčemu. Takže určitě jakoby nebudete se přemýšlet a jít i za tím zadavatelem, za tím nadřízeným, aby vám vlastně jakoby řekl, co třeba si myslí o tom vašem odborném názoru, o tom vašem odborném hledisku. No a taková jedna z posledních věcí, co já vždycky nemám rád, že mi lidi dělají, když to odevzdají a neskontrolují. Když už máte to zadání hezky napsané a vy ho celý uděláte, tak než ho odevzdáte, zkuste si ho třeba znova přečíst a projít, jestli to vlastně odpovídá. Je to zase jako docela častá chyba, protože vím zrovna třeba kluci programátoři, oni se do něčeho hrozně pustějí, super, takhle jako ujedou, že jo, a hele, te pecka odevzdají. A zapomenu se třeba včas podívat, že vlastně ten smysl byl trošku třeba jako jinde, jo? Nebo že tohle jako sice vyřešený úplně super, ale vlastně ten úkol byl někde. Takže než to budete odevzdávat, mrkněte, jestli to vlastně tomu odpovídá. Dejte do toho kus sebe. Je to asi jakoby jasný, proto vlastně jakoby děláte tu práci, kterou děláte. Vy jste odborník, to jsem zmiňoval. A informujte o nějakých odlišnostech. Pokud odevzdáte práci a jsou tam nějaké odlišnosti, dejte to vidět. Protože zase bude třeba po vás nějaký další člověk, nějaký tester a podobně. Informujte v průběhu, že jste museli udělat nějakou odlišnost z nějakého důvodu. Tak, a to je za mě úplně všechno. Odnášíte si z toho něco? Nic. Když to teda shrnu, co si myslím, že byste si odnést měli? Já jsem si to tady napsal, ano. Myslete na to, že zadání slouží více lidem. Ukazovali jsme si, nezapomínejte na to, kolika rukama, nebo ježišmarja, kolik lidí to zadání veme do ruky, kolik lidí se na to bude dívat. Nezapomínejte na ten kontext, je mnohem důležitější, než si myslíte. Zjistěte si smysl toho, proč to děláte, jak vy, tak ty, kteří vám to zadávají. A já si celkově myslím, že vlastně dát pořádný zadání dává smysl. Myslím, že se to vyplatí, že je to fajn, že to zrychlí proces, zefektivní proces, zručíte výsledku něco mnohem hodnotnějšího. Takže za mě pište zadání. Díky. Tak díky, a jestli máte nějaké dotazy, tak jsem ještě tady. Všichni děláte zadání přesně takhle. Ano? Já dělám špičkový zadání, ale občas mám pocit, že ty vývojáři to nečtou. Jo, dělám špičkový zadání, ale vývojáři to nečtou. To je blbý. Z pohledu mý přednášky super. Hele, tady jako určitě je třeba potřeba ty lidi jakoby namotovat, anebo teda možná se zamyslet, jestli to zadání je třeba pro ně jakoby zajímavý, buď to jim třeba zkusit jako vysvětlit vlastně, proč to zadání takový je, co tím získáš, a možná jim třeba prostě ukázat, že když si to zadání třeba přečtou, že to pomůže tomu biznesu, té věci, které děláš. Je to asi spíš o tom zkusit jako ten tým si dostat do toho stavu, nebo do toho, aby vlastně tomu věřili, aby oni jako si řekli, OK, zadání, dobrý, a podle toho jakoby chceme jet, tak je to asi spíš o tom, jako zkusit přesvědčit ty lidi, nebo než přesvědčit. Spíš jim vlastně ukázat, že to zadání dává smysl. Pustím moji přednášku, možná jim to pomůže, možná ne. Myslím si, jako, že to nečtou důsledně. Když tak tomu ne, ano? Ono je
to je zvlášť u toho Scrumu, u těch agilních metodik, že vývojáři často chodí a říkají, jo, ta user story byla blbě napsaná, nebo to. Ale ten problém je právě v tom, že by to jako nemělo být, já jako ownery napíšu a vy si to pak někde přečtete. Ta user story má být vysvětlená. A aby oni jako nemuseli někde točit v nějakém backlogu, ale opravdu to s nimi, jak to tam bylo zmíněno, na tom groomingu procházet, to může pomoct. Takže pokud je ten problém, jako oni mi to nešlo, oni to nechápou, tak je problém v tom, že já jim pod story musím, že to objasnit, říct ten kontext právě a to je na motivu. Jo, tohle byla vlastně než asi dotaz, tak to spíš bylo jenom jakoby vlastně tak jakoby shrnutí toho, že když už máte zadání, tak ho nenapište a nehojte někam do šuplíku, ale opravdu jakoby ukažte to tomu týmu, proberte to jakoby v tom týmu, aby oni věděli, co se od nich chce, aby vlastně věděli, co je v tom jakoby zadání. Určitě to může pomoct, když to tím lidem jakoby řeknete a projdete si s nima. My třeba během našich groomingu přijdeme na celou řadu nápadů, věcí, to zadání se často jakoby upravuje nebo v některých věcech i dopisuje, i třeba technici si tam dopisují jakoby nějaké poznámky, co použijou, kde použiju a podobně a vlastně pak to slouží i jim pro tu realizaci a mají to svým způsobem docela jakoby rádi, navíc si k tomu můžou i dát jakoby svůj odhad a podle toho se potom jede, takže jim nedáváme deadliney, ale oni si říkají, kdy to bude hotový. Takže určitě projít s týmem, to je super. Další otaz? Dejme tomu, že ten projekt už nějakým způsobem jede a je potřeba upravit to zadání. Jak to řešíš ty tu úpravu toho zadání? Máte nějak, verzujete nějak dokumenty nebo to zvýrazňuješ třeba nějakou reflexní barvou tu změněnou část, dáváš to nějak do kontextu s tím starým zadáním nebo to dáváš někde vedle? Jo. Hele, u nás my jedeme tak jakoby na user storky a vlastně tu user storku by si měl zvládnout ideálně za půl dne. Čili nestává se jako často, že by si na tom jednom úkolu dělal jako dlouho, je to vlastně máme nějakou feature nebo nějaký epic, to jsou jakoby epic je obrovská myšlenka, feature už je nějaká konkrétní věc a dělíme to na user story, které jsou snadno odbouchávatelné. Takže díky tomu se to vlastně posouvá a tyhle změny se nedějou tak často. A když už se to děje, tak vlastně jakoby to hodně důsledně komentujeme. To znamená, že zadání, jakmile projde groomingem a jakmile je storka vlastně ohodnocená, tak u nás jakoby zadání už se jakoby nemění. A pokud se změní, tak já to vždycky zvýrazním jakoby červeně, mají tam ikonku new, že to mají nový, do komentáře jakoby napíšu, koho se to týká a ještě ho explicitně upozorním. Protože jakoby si uvědomuji to, že změní to zadání po tom, co to celý tým viděl, celému týmu to dávalo smysl, tak jim to nezměním pod rukama. Takže když už musím měnit, tak se snažím, aby všichni zúčastnění o tom věděli a pořádně to zmíním. Díky. Ještě nějaký dotaz? Ano? Kolik těch user storek tak jako zhruba za nějaký časový období zpracováváte? Ale to je takový jako dotaz, to těžko jakoby říct. Jsou jich jakoby desítky týdně. A tam záleží na tom, jak máš velký tým, kolik toho jakoby chceš jakoby doručit, jak moc to rozdělíš. Takže ono jakoby zrovna jako počet user story asi není žádná metrika, podle který by si se chtěl jako vyloženě řídit. Jo? Můžeme někdy udělat úkol, který zabere víc lidem víc času, můžeme to někdy rozpadnout opravdu jakoby na menší dílčí úkoly. Vím, že jsem ti neodpověděl, ale zkusíš se zeptat třeba jinak, nebo? No, tak ta metrika je daná právě tím, kolik je ten člověk, který v podstatě v té roli dokáže těch user storek odřídit. Jo, pokud si bavíme o tomhle, tak vlastně jakoby, jak se způsobem měříme tohle, tak to není na počet user story, ale vlastně na jakousi velocity. Každý ten úkol, který máme, každou tu user story dostane nějaký bodový ohodnocení podle náročnosti. Takže víme, že jakoby jeden bod je méně náročný, tři body jsou mnohem náročnější, osm bodů je ještě víc náročný a zhruba se dá očekávat, jako kdy se to dá doručit, ale nepřepočítáváme to na čas. Takže já vím, že za sprint, to znamená třeba za týden, my umí ten tým doručit tolik úkolů v téhle bodové hodnotě. To znamená, řeknu, že vím, že za týden si můžu do sprintu dát 70 story pointů. To znamená, já jako produkťák, to je mimochodem boží věc, já takzvaně jdu nakupovat, takže já si takhle šup, jakoby naházím na začátku sprintu, co bych chtěl. Vím, že mi stihnou udělat věci za 70 bodů a já si beru cokoliv, mě napadne za 70 bodů. A vím, že když máme stabilní velocity, to znamená, ten tým funguje a doručuje vlastně pořád stejně, tak mi za ten týden těch 70 bodů doručí. Tam to je podle mě asi trošku odvisí o tom, jak ty jakoby vydáš velocitu, ty instrumenty, které jsou zhodná, ale tam probíhá, když je to nová granulace v tom, aby ta instrumenty, která tě vyjde, nešla výpadí. Protože granulace, která tam proběhne na tom tvou udržovanou instrumenty, prokází QI tohle, anebo jenom ta vrce ušek, a jestli řídí všechny ty podgranulé, anebo jestli řídí všechny ty instrumenty.
Jo, hele, tohle už bylo asi komplexnější, klidně můžeme jakoby o tom jakoby si jakoby popovídat, ale vlastně jakoby ten dotaz ještě vymul, tak je třeba zajímavý v tom, jak to vlastně jakoby rozpadnout, kdy vlastně jakoby udělat testing, protože vlastně nemůže se mi třeba stát, nebo musím s tím nějak pracovat, když bych doručil jenom půlku nějaký velký části a ne celou, kdybych třeba doručil jenom backendovou věc, ne frontendovou věc, jak s tím třeba jakoby pracovat, jak s tím jakoby potom nakládat, a to už je potom jakoby třeba hodně práce mě jako projekťák, a když to mám rozpadlý na ty konkrétní úkoly, tak si vlastně ohlídat, aby mi to prošlo, aby mi to dávalo smysl. Pokud jsem nějakému stakeholderovi slíbil, že něco doručím, musím třeba do sprintu dát ty user story, které s tím souvisejí. Nebo když jsou nějaký navazující, tak nemůžu to slíbit, že to doručím za týden, protože mi na to potřebuje třeba 3 iterace, 3 týdny, protože nejdřív se udělá nějaká skupina úkolů, na základě to se postaví další a další. Navíc my, jak jedeme jakoby průběžně, tak vlastně ani se neplánuje zase jakoby tolik dopředu, takže vlastně každý týden vzniká celá řada nových věcí, takže my naplánujeme ten sprint a vlastně často ještě ani nevíme, co přesně se bude dělat ten další týden. To se vlastně jakoby plánuje v průběhu toho týdne. Paráda. Ještě nějaký dotaz? Máme nebo už nějaký čas? Tak nemáme čas. Tak můžeme nabít. Díky za pozornost.